Máme 15 hodin a 10 minut, tedy 55 minutové zpoždění oproti původnímu plánu, ale já věřím, že všechno stihneme. Čeká nás vrchol dnešního dne, čeká nás druhé kolo Grand Prix Jana Kutě, kategorie 140 cm, cena Czech Equestrian Team. Pravidlo stejné jako u předchozích dvou kategorií, tedy desítka nejlepších, každopádně striktně desítka, ne všichni bezchybní, se nám podívají do finálového kola. První dvojice připravená na kolbišti v barvách stáje Horses High, Ladislav Vachutka a Nena Shantizet HDH. Dále potom Fall River Blue VDL, Eigenvis a Duremy T&LZ. Jdeme na to. Kategorie 140 cm cena Czech Equestrian Team byla právě zahájena. Úvodní dvojice v cíli Ladislav Vachutka a Nena Shantizet HDH dokončili základní kolo s 12 trestnými body. Druhé startovní pořadí, to jsou Lucie Strnadlová a Fall River Blue VDL. Dvojice stáje SKL Trojanovice. Připraví se Eigenvis, Duremy T&LZ a Kvapeta. Startovní listině dvojice Lucie Strnadlová a Fall River Blue VDL potvrdili své kvality a absolvovali základní kurz bez trestných bodů. Čas byl 73-78. Třetí startovní pořadí, to jsou Petr Kuba a Eigenvis, dvojice sportovní stáje Kentaur. Dále potom Doreny T&LZ, Kvapeta a Gambler.
Dvojice Petr Kuba a Eigenvy jsou vyloučení pro skok mimo pořadí. Pokračujeme dál na startu domácí barvy. Radovan Cibere a Diremi T&LZ. Dále Kvapeta, Gambler a Jetadore Nonstop. Domácí Radovan Cibere a Diremi T&LZ. Bezchybná jízda, čas 75.12. Jedeme dál, páté startovní pořadí, to jsou Marek Klus a Kvapeta. Dvojice JK Mustang. Dále Gambler, Jetadore Nonstop a Zirkina D&GZ. Klus a Kvapeta, jedna smolná chyba na překážce číslo 9, 4 trestné body a čas 76.50. Vítěz předchozí kategorie, tedy na kolbišti vidíme slovenského jezdce Igora Šuleka, tentokrát v sedle koně Gambler. Dále potom Jetadore Nonstop, Zirkina D&GZ a Sting. Thank you.
třetí nulu v rámci průběhu Grand Prix na Kutě kategorie 140 cm. O tuto nulu se postarala slovenská dvojice Igor Šulek a Gambler. Ještě jednou slovenské barvy na startu, tentokrát Katarína Čupková a Žetadore Nonstop. Dále potom Zirky na DNGZ, Sting a Stuntman. Katarína Čupková v sedle Žetadore Nonstop absolvovali s jednou chybou 4 trestné body na překážkách za čas 87.55, další 3 body, tedy celkový výsledek 7 trestných bodů. Martina Turzíková a Zirkina DNGZ. Dvojice barvák stáje EST Perna. Připraví se Sting, Stuntman a Last On. Turzíková nám trošku zaměstnala personál na kolbišti, po 10 chybách je to 40 trestných bodů. Lenka Kočí a Sting, jezdecký klub Minx Equestrian Team, 9. dvojice na startu Grand Prix 140 cm. Připraví se Stuntman, Lars On a Taktika.
Výsledek dvojice Lenka Kočí a Sting na překážkách 20, za čas 1 celkem 21 trestných bodů. Nyní Valentína Poláchová a Stuntman, sportovní stáj Fričovice, dvojice, která nám uzavírá první desítku startujících. Připraví se Lars On, Taktika a Langar. Takže bohužel Valentína Poláchová nedobrovolně opustila sedlo svého stuntmana a dvojice je tedy po pádu jezdkyně ze soutěže vyloučena. My ale pokračujeme dál, začínáme druhou desítku startovní listiny, Rudolf Doležal a Lars On, jezdecký klub Řepčín Suchá. Dále Taktika, Langar a Demon. Rudolf Doležal a Lars On dokončili s celkovým skóre 17 trestných bodů, 16 bodů na překážkách, 1 bod za překročený časový limit. Martina Šoupalová a Taktika, dvojice Parvák Šoupal, Equiteam. Připraví se Langar, Demont a Jeep Ledger DD. Thank you.
Martina Šoupalová a taktika čas 74.85, k tomu 20 trestných bodů. Jako další Michaela Fojtová a Langar, dvojice v barvách SŠHS Kroměříž, tedy střední školy hotelové a služeb Kroměříž. Dále Demont, Jeep Ledger a Helios. Michaela Fojtová a sedla Langar dokončili v čase 75.40 s 12 trestnými body. 14. pořadí v rámci startovní listiny Grand Prix Jana Kutě kategorie 140 cm, což je cena Czech Equestrian Team, Natálie Ulčová a Demont, jezdecké stáje Fresta Brno. Připraví se Jeep Ledger TV, Helios a Quinn Zozet. Natálie Ulčová a Demont protli cílovou čáru s výsledkem 8 trestných bodů a časem 73.35. Jako další Josef Kincel a Jeep Ledger TD. Stáj Kincel. Připraví se Helios, Quinn Zozet a Lentilka. Zatím stále evidujeme 3 bezchybné jízdy. Igor Šule, Gambler, Lucie Stranadlová, Fall River Blue, VDL a Radovan Cibere, Doremi, TNL-Z. Na 10. postupovém místě v tuto chvíli Martina Šoupalová taktika se skóre 20 trestných bodů.
Jedna chybička se vloudila i v jízdě Josefa Kincla v sedle Jeep Ledger DD. Dokončili tedy se 4 trestnými body v čase 71:48. Stáj Jindra reprezentují Jaroslav Jindra a Helios. Dále se nám připraví Quinzo Z, Lentilka a Karinčo. Jaroslav Jindra a Helios, jedna chyba, 4 trestné body, čas 76:13. Jako další se nám představí barva jezdeckého klubu M plus M Jana Francová a Quinzo Z. Dále potom Lentilka, Karinjo a Gumonia. Francová a Quinzo Z dokončili s 8 body na překážkách, další jeden za čas 78:50, tedy celkem 9 trestných bodů.
Povolení ke startu již mají Kateřina Kubrická a Lentilka, což je dvojice sportovní stáje Kubrický. Dále potom Karinjo, Gumonia a Jariska van Hagenhoff. Bezchybná jízda v rámci této soutěže v podání dvojice Kateřina Kubrická a Lentilka. Zapsaný čas 74.45. Jako další je Nikola Bíděliková a Karinjo. Jezdecký klub Excalibur Veltěže. Dále potom Gumonia, Jariska a Pabu. Opět bezchybnou Nikola Bíděliková, Karinjo, 0 trestných bodů a čas 72.70, který počet těch bezchybných jízd v tuto chvíli jsme na čísle 5. Končíme druhou desítku startovní listiny slovenská dvojice Luisa Ličková a Gumonia. Připraví se Jariska, Babu a CC Boy.
Luisa Ličková a Kuonia dokončili parkour s jednou chybou na překážkách plus jedním bodem za překročení časového limitu, tedy s celkovým výsledkem 5 trestných bodů. Povolení ke startu již obdrželi Jan Zwinger a Jariska van het Hagenhof, tedy dvojice stáje Zwinger, 21. dvojice na startu. Grand Prix Jana Kutě, kategorie 140 cm, což je cena Czech Equestrian Team. Připraví se Babu, CC Boy a Jornik. Zwinger po několika chybách vzdal další pokračování soutěži. Barvák stáje Horses High, nyní Ladislava Chutka a Babu. Připraví se CC Boy, Jorny a Elegance. Chyba na závěrečné překážce parkouru, tedy 8 trestných bodů a čas 73.67 pro dvojici Ladislava Chutka a Babu. Ke startu již připravená dvojice sportovní stáje Málek, Kateřina Málková a CC Boy. Dále potom Jornik, Elegance a Karibis. Thank you.
Stejně jako před malou chvíli Ladislava Chutka, také Kateřina Málková v sedle CC Boy absolvovali parkour s 8 trestnými body. Čas byl 76-60. Ke startu již připraveni Petr Kuba a Jorny, který dvojice sportovní stáje Kentaur. Dále se nám připraví Elegance, Carbis a Konzulent de Prelet Z. Desetiny vteřiny v časovém limitu, čas 76-98 a do třetice za sebou dvě chyby, 8 trestných bodů, tentokrát podání dvojice Petr Kuba a Jorny. Podruhé v této soutěži také Radovan Cibere, tentokrát v sedle klisny Elegance. Radovan Cibere svého prvního koně Dyremi ENLZ dovedl do cíle bez trestných bodů. Připraví se Carbis, Konzulent a Trend. Radovan Cibere a Elegance jednou chybovali, 4 trestné body na parkouru, další jeden bod za překročení času, čas byl 78-18, tedy celkový výsledek je 5 trestných bodů. Jezdecký klub Mustang reprezentují Marklus a Carbis. Připraví se Konzulent de Prelet Z, Trendel Sendam Z a Gangster.
Marekus a Karebis, jedna smolná chyba na překážce číslo 6, znamená 4 trestné body a čas 73-65. Povolení ke startu mají Zdeněk Žíla a konzulent de Prelet Z, dvojice zemského Řepčince Tomačov. Dále potom Trendel Sendam Z, Gangster a Karina. Zdeněk Žíla a konzulent D. Prelet Z dokončili se dvěmi chybami, tedy výsledek je 8 trestných bodů a čas 72-65. Baníkovské barvy v rámci této soutěže hájí dvojice Marek Henčel a Trendel Sendam Z. Připraví se poslední tři koně, Gangster, Karina a Vavo Aramis. Henčel a Trendel Sendam Z dokončili s jednou jedinou chybkou na překážce číslo 9, jsou z toho 4 trestné body a čas 73-20. Co to znamená? V tuhle chvíli nám do finálové desítky postupují všichni bezchybní a v tuto chvíli také všichni se 4 trestnými body. Povolení ke startu obdrželi Vladimír Tretera a Gangster dvojice sportovní stáje Tretera. Připraví se poslední dva koně, Karina a Vavo Aramis. Sledujeme ty nejúspěšnější dvojice včerejšího prvního kola.
zrušíme jingle, který byl důkaz toho, že jezdec na parku nechyboval. Vladimír Treptera a Gangster, dosažený čas 71.62. Co to znamená? Z finálové desítky nám vyřazují dvojici Marek Klus a Vapeta. Předposlední dvojice na startu základního kola Grand Prix Jana Kutěje kategorie 140 cm cena Czech Equestrian Team. To jsou Lucie Strnadlová a nejúspěšnější kůň letošního finále českého skokového poháru Krisna Karina. Jako poslední potom Vavo Aramis. Lucie Strnadlová po dvou chybách stala další pokračování v soutěži. No a my před sebou máme závěrečný start toho druhého kola Grand Prix Jana Kutěje. Vítězové včerejšího kola prvního, slovenská dvojice Igor Šulek a Vavo Aramis. Jak vypadá ta nejlepší desítka? Všichni bezchybní. A ze čtvrkou Josef Kincel, Marek Henčel, Marek Klus a Jaroslav Indra. Tedy 1 až 9 jsou jistí. Nejistý je postup Jaroslava Indry v sedle Helios. Základního kola dvojice Igor Šulek a Vavo Aramis nám na poslední chvíli jsou poslední jízdou v soutěži vyřadili z účasti ve finálové desítce Jaroslava Indru v sedle Helios. Takže chvíličku si počkáme a za několik málo chvíl vám řeknu startovní pořadí koní do finále. Do
A já již zde mám startovní pořadí koni do finále. Gambler, Carabis, Trendel Sendam Z, Jeep Ledger DD, Dynamity and LZ, Lentilka, Fall River Bull, Carinjo, Gangster a jako poslední Vavo Aramis. Ožívá brána borců. Do kolbiště nám vstupuje úvodní dvojice. Finále Grand Prix Jana Kutěje 2019, nejvyšší, nejobtížnější kategorie 140 cm, cena Czech Equestrian Team. Dvojice ve slovenských barvách, Igor Šulek a Gambler. Dvojice, která je po základním kole bezchybná. Připraví se Trendel Sendam Z. Byla jízdou bezchybnou Igor Šulek a Gambler v součtu obou kol bez trestných bodů a čas rozeskakování nebo čas finálového parkouru 45-34. Jako druzí měli startovat v rámci finále Marek Klus a Krebis, ale ti se ze startu ve finálovém kole omluvili, tedy startovat bude další Marek, tentokrát Marek Henschel a Trendel Sendam Z. Dvojice barvách Baníku Ostrava. Ze základního kola zatížení 4 trestnými body. Připraví se Jeep Ledger DD. Marek Henschel a Trendel Sendam Z dokončili finálové kolo, stejně jako kolo základní se 4 trestnými body, v součtu obou kol je to tedy trestných bodů 8 a čas finále 41-66. Na startu připravená další dvojice, jsou to Josef Kincel a Jeep Ledger DD, dvojice stáje Kincel, dvojice, která si ze základního parkouru taktéž přináší zatížení jednou chybou, tedy 4 trestnými body. Připraví se Doremi T&LZ. Thank you.
Josef Kincl vzdal další pokračování soutěži. Jsme v polovině startovního pole pro finálovou soutěž. Radovan Cibere a Diremi T&LZ. Domácí barvy, tedy barvy Equine Sport Center Olomouc. Od této chvíle až do konce startovní listiny přicházejí pouze a jen bezchybné dvojice ze základního kola. Čili máme dvojici Radovan Cibere a Diremi T&LZ dokončili s celkem z 9 trestnými body finálovou jízdu a protože v základním kole nechybovali 9 trestných bodů, je také celkový výsledek dvojice v této soutěži. Jako další Kateřina Kubrická a Lentilka, sportovní stáj Kubrický. Dále potom Fall River Blue Faudel. Kubrická a Lentilka, jedna chyba v rámci finálového parkouru, 4 trestné body, další bod za překročení času, čas byl 56-93, tedy celkový výsledek je 5 trestných bodů. Na svůj start v rámci finálové jízdy finálového parkouru čeká Lucie Strnadlová v sedle Bělouše Fall River Blue VDL. V průběžném vedení stále slovenská dvojice Igor Šulek a Gambler, kteří jako jediní zatím dokázali finálový parkour absolvovat bez chyby a protože si přivezli nulu i ze základního kola, mají v součtu bezchybný výsledek a čas tedy 45-34. Ale nyní Lucie Strnadlová a Fall River Blue. Připraví se Karinka.
Laudel, bezchybná jízda, fantastický čas, 41.45. Samozřejmě je to zhruba o 4 vteřiny rychlejší čas než podání další bezchybné dvojice Igor Šulek a Gambler, tedy v tuto chvíli Lucie Strnadlová v suverénním vedení této soutěže. Ale zbývají ještě 3 starty. 3 starty těch nejlepších v základním kole. Nyní Nikola Bieliková a Karinčo. Připraví se Gangster. Finále Nikola Bieliková a Karinčo absolvovali parkour taktéž bezchybně. A je tam zase další zlepšení času o půl vteřiny. V tuto chvíli 40,96. Velikánská výzva pro poslední dva jezdce na startu. 40,96. Každopádně povinnost je nula v té kolonce trestných bodů. Předposlední dvojice na startu nejen této soutěže, nejen tohoto finále, ale vůbec celého Grand Prix Jana Kutěje pro rok 2019 i všech parkourových závodů v tomto areálu v letošním roce. Vladimír Tretera a Gangster, sportovní stáj Tretera. Zlepšení času, bezchybná jízda a čas 39.15. Soutěž nám fantasticky graduje a to máme na startu ještě poslední dvojici. Dvojici, která dokáže být v parkouru pekelně rychlá, ale samozřejmě musí dávat pozor, nesmí chybovat. A čas 39.15, to je ta výzva pro Igora Šuleka v sedle Pavo Aramis.
časem by to bývalo, bylo vyšlo o jednu vteřinu rychlejší než Vladimír Tretera a Gangster. Bohužel to zaváhání na překážce číslo 4 znamená 4 trestné body a čas, jak již bylo řečeno, skvělý. 38.15 to byli Igor Šulek a Vavo Aramis. Známe vítěze, známe další umístěné, myslím, že jsme obzvlášť této poslední kategorii viděli velmi, velmi zajímavý sport, kdy se opravdu závodilo a ti poslední jezdci velmi zkušení na velmi zkušených koních nám předvedli skvělou podívanou. Prosíme všechny tedy na opracoviště, v rychlosti připravíme dekorování a budeme dekorovat tu nejlepší, ty nejlepší umístěné. Takže já prosím, aby ostatní jezdci po té pauze následovali vítěze Vladimíra Treteru a seřadili se pěkně proti VIP stanu a budeme dekorovat závěrečnou soutěž Grand Prix Jana Kutěje, cena Czech Equestrian týmu kategorie 140 cm. Viděli jsme strhující finále, kdy se opravdu závodilo, mnoho jezdců jelo na hraně možností svých koní, samozřejmě spousta z nich, nebo některým chyběla ta pověstná kapička štěstí na to, aby její výsledek byl ještě lepší. Každopádně viděli jsme na závěr sezóny, parkourové sezóny zde v areálu Equire Sport Center v Olomouci velmi dobrý jezdecký parkourový sport. Na místě devátém se ex aequo umístili Josef Kincel, G. Pledger DD a Marek Klus Karebis. Na společném devátém místě tedy Josef Kincel a Marek Klus. Marek Klus je omluven z dekorování nebo z dekorování sedle koně, protože Karebis nestartoval ve finále, tak aby nemusel znova sedlat, jsou omluvení. Místo osmé v rámci finále této velké rundy pro domácí barvy zásluhou dvojice Radovan Cibere a Doremi DNLZ. Osmé místo domácí Radovan Cibere. Na místě sedmé dvojice v barvách jezdeckého klubu Baník Ostrava Marek Henschel a Trendel Sendam Z. Místo šesté pro sebe získala dvojice sportovní stáje Kubrický, Kateřina Kubrická a Lentilka. No a zbývá nám pět nejúspěšnějších v rámci Grand Prix 140 cm. Na místě pátém po strhujícím jízdě ve finále Igor Šulek a Vavo Aramis. Fantastická finálová jízda. Místo čtvrté opět stejný jezdec, opět Igor Šulek, tentokrát v sedle Gambler. Tam bylo to finálové kolo bezchybné, ale čas byl pomalejší. Každopádně Igor Šulek patří mezi ty čtveřici těch, kteří předvedli strhující výkony v rámci finále. Místo třetí pro Lucii Strnadlovou v sedle Fall River Blue VDL. Právě Lucie Strnadlová začala tu stíhací jízdu, takovéto velké finále, ten boj o každý zlomek vteřiny. Třetí místo Lucie Strnadlová. Gratulace od Rucosovského sboru a samozřejmě také od paní Hanky Kutějové. Místo druhé, opět fantastická jízda v rámci finálového parkouru, Nikola Bieliková Karinjo. Na druhém místě Nikola Bieliková.
gratulace a pohár s rukou paní Hanky Kutějové. Na vítězství v rámci té nejvyšší, nejnáročnější rundy v rámci Grand Prix Jana Kutěje po strhující jízdě ve finále Vladimír Tretera a gangster VH Dodevel. Fantastická finálová jízda. Všem se tajil dech při rychlosti, kterou se Vladimír Tretera cítil na hlavně na ty poslední dvě překážky a tam pro sebe získal vítězství v této kategorii. Tedy vítěz Vladimír Tretera. Gratulujeme vítězi, samozřejmě naše gratulace patří všem jezdcům a děkujeme za skvělé předvedené výkony. Vítěz Vladimír Tretera. My ještě požádáme vítězného Láďu Treteru, aby zavedl koně do závěrečného čestného kola sezóny 2019 areálu Equine Sport Center Olomouc. Poslední čestné kolo v rámci sezóny 2019. Nejúspěšnější jezdci kategorie 140 cm. Vladimír Tretera, Nikola Bieliková, Lucie Strnadlová, Igor Šulek, Kateřina Kubrická, Marek Henčel, Rado Cibere, Josef Kincel a bez koně se nám tady proběhl také Marek Kus. Vážení a milí, já myslím, že počasí nám přálo na závěr sezóny. Ano, a ještě Láďa Tretera solo kolo pro vítěze, tak to má být. Gangnam Star. Gangnam Star. Dámy a pánové, pro sezónu 2019 je to opravdu zde v areálu Equine Sport Center v Olomouci vše. Čeká nás sezóna 2020, během které zde budou viděni nejen špičkové sportovní výkony v rámci parkourových soutěží, ale také výkony trezurní, neboť ve zdejším areálu Equine Sport Center se bude konat mistrovství České republiky v drezuře. Sezona bude zahájena již v dubnu příštího roku a samozřejmě my věříme a doufáme, že přízeň jezdců, ale všech partnerů a také diváků bude i pro tu nadcházející sezónu v tomuto areálu zachovaná. Všem jezdcům a všem účastníkům Grand Prix Jana Kutěje přejeme klidnou a pohodovou cestu domů. Užijte si zbytek neděle a v dubnu roku 2020 zase naviděnou a naslyšenou.